Tohle je Prostor X a mým hostem je bývalý ministr zahraničí, čestný předseda TOP 09 a poslanec Karel Schwarzenberg. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Máme za sebou týden plný mimořádných a důležitých jednání ve sněmovně o rekordním deficitu rozpočtu, respektive o tom rozpočtu s rekordním deficitem, o epidemii koronaviru, o dopadech epidemie koronaviru. Jak se vám teď poslouchá všechny vaše kolegy ve sněmovně? No podívejte se, vy jste mluvili o jednání. O žádný vlastně jednání nebylo. Ta koaliční většina, včetně komunistů, prostě prohlasovali, co chtěli. Ve skutečnosti si opozicí vůbec nebavili, takže žádný jednání nebylo. Žádný jednání nebylo. No já jsem právě viděl, že vy jste se z některých těch... Vy jste tam nebyl na těch jednáních. Já jsem nebyl, ale vím, taky kolegové nebyli. Já tomu rozumím. A není to chyba, není to škoda na těch jednání být? A třeba, nevím, argumentovat nebo poslechnout si vaše kolegy? Kdybychom byli pozváni na jednání, tak to. Ale pan premiér pozval jenom komunisty na jednání. S těmi se důkladně pobavil, přislíbili mi ústupky, s námi nikdo nebluvil. Baví vás ještě politika? Baví vás poslancování? Ale jo, je dosti komická v České republice, takže mě někdy opravdu baví. V čem je komická? No, v těch hercích a v těch inscenacích, představení. Je to opravdu sranda někdy se na to dívat. Člověk se to nesmí brát vážně, ale když se přestane brát vážně a vidí to jako divadlo, tak se velice dobře baví. Je to komedie nebo spíš tragický kus z vašeho pohledu? Jako nejlepší divadelní hry, tragikomedie. A já přemýšlím, jestli vaši kritici nemůžou říct, když na těch jednáních nejste, jak no. můžete říct, že tam třeba nechybí váš hlas? Jak to můžete vědět? Rozprušení. Když nechybí, až nikdo ho neposlouchá. Když podívejte se, buď to seriózní jednání, k tomu vládní strany nevyzvali, jenom prohlasovali svoje, tak jaký pak jednání? Říkáte si někdy, když sledujete tu komedii nebo tragikomedii, jestli to máte zapotřebí ještě? Asi kdyby mě to nebavilo, tak bych už to nedělal. V jaké kondici je teď z vašeho pohledu ta takzvaná demokratická opozice? Není takzvaná, je demokratická opozice, prosím vás. To je samozřejmě tak nazýváno, demokratický opoziční strany, blok. Jsou to různé strany, nemohu mluvit já jiné strany. Za TOP 09 myslím, že nejsme ve špatné formě. Máme mladou, nadanou ženou, která ještě k tomu bohu díky dobře vypadá, která nás vede a která taky je schopna rázných rozhodnutí. A musím říct, dobře mě překvapilo, že v posledních měsících lidi vstupovali nově do TOP 09. Takže Markéta Pekarová Adamová, o které mluvíte jako o té ženě v čele, je podle vás zárukou dobré budoucnosti ano. vaší strany? Já jsem o tom přesvědčený. A nechybí vám vidět tohleto promítnuto i do předvolebních průzkumů, které jsou teď dělány a které vás pořád okolo té magické 5% hranice tak nějak drží, zdá se? Já nejsem si úplně jist, jak ty průzkumy probíhají a kde je pravda. Byli jsme už výše před měsícem, pak to zase snížili. Já to nemohu odhadnout, co je na tom správné. Na každý pád jsem přesvědčen, že do příští sněmovny zase vstoupíme. Když mluvíte o příští sněmovně, o vaší nové předsedkyni a o nových lidech, kteří přicházejí do TOP 09, kde vidíte svoji politickou budoucnost? No, už vůbec ne. Já už v příštích volbách nenastoupím. Dneska už jsem nejstarší poslanec a opravdu prastarý dědek tam už nemá lézt. Už v příštích volbách nebudu kandidovat, budu to jenom pozorovat, komentovat, ale už nebudu kandidovat. To bylo teď dost. To je vaše finální rozhodnutí? Naprosto. Nic ho nezmění? Třeba ne. Nějaký vývoj v Česku je něco, co by vás třeba motivovalo ještě To by ještě byla zůstat. Opravdu katastrofa. Muselo by se stát něco katastrofického. Ale ne, nechci. A vy si vidíte jako toho starého, vy jste řekl starý děde, komu vám se, vy se tak vidíte v tuhle chvíli? No samozřejmě, že jsem starý děde, nemůžu to popírat. Když vám je 83, tak už nejste puberťák. Ještě vám je 82. Prosím? Ještě vám je 82. Když se bavíme ještě o té
kondici TOP 09. Já jsem četl rozhovor s panem Rakušanem, předsedou starostů, který říká, že on teď vyjednává o možném spojení s Piráty pro sněmovní volby a říká, že o spojení s TOP 09, takovým tom dvojtandemu, že už o něm neuvažuje, protože podle něj by neporazil Andreje Babiše, že to nemá smysl podle něj. Jak vy tohleto vyjádření chápete? Vyjádření pana Rakušana, a když se mu to podaří s Piráty, tak lovu zdá, bude mě to těšit, ale myslím, i s Piráty ještě neporazí Babiše. To bychom se všichni museli spojit a opravdu tvrdě na tom pracovat. A bylo by tohle nejlepší podle vás? Ale přesto, on má tu výhodu, opravdu velkou výhodu, to mě štěstí, že nastoupil, když byl konec evropské hospodářské krize. A situace se u nás zastavovala. Lidi to vždycky připisují, ať je nezdar nebo zdar vládě. Dneska v Evropě to samozřejmě není ani zásluha, ani chyba, nebo to je to podmíněné evropským vývojem, který spolu ovlivňujeme, ale poměrně málo my jsme závislí na hospodářském vývoji v Německu. Ale on mě to štěstí, že nastoupil, když zase se hospodářství rozbíhalo velice zdárně, lidi vydělávají a oni to připočítali jemu. Oni mysleli, že je to zásluha dnešní vlády. Není to zvláštní. Byla to opravdu evropská situace, vývoj v Německu a tak dále. Ale oni z toho pochopitelně těží. Jak to, komu jsme, když nás přepadla ta evropská hospodářská krize v roce 2008, tak jsme mi na to doplatili. To patří k politice. A myslíte, že na to teď doplatí Andrej Babiš, na tu krizi, která teď zdá se dopadá nebo dopadne na Česko? No uvidíme, jak se bude vyvíjet. Protože když se vrátím k těm průzkumům, tak zatím se nezdá. No zatím ještě nikdo tu krizi necítí. Popravdě řečen. Ale až ji pocítí? To je něco jiného. TOP 09 a starostové, respektive starostové a Piráti, říkáte, že ještě Andreje Babiše neporazí. Vy myslíte, že by bylo nejlepší, kdyby se spojili všechny opoziční strany a udělali takovou jakoby velkou... Mimo komunistické strany. Mimo komunistické strany. Jenom tvrdí, že je opozici. Ve skutečnosti je součást vládní koalice. A předpokládám, že i mimo SPD, nepochybně? Zdá jisté, ne. Ale kdyby se tedy spojila ODS, TOP 09, Lidovci, starostové, tak to by byl ten blok ideální za vás? To by byl demokratický blok, který bych opravdu vítal. Na druhou stranu, teď se zdá, že ty strany jednají trochu mezi sebou. Starostové s Piráty, ODS možná s Lidovci, starostové možná s ODS, ale jako kdyby nikdo nejednal s vámi. Ale někteří s námi jednají. Na každý pas, my půjdeme svou cestou, rádi se s někým spojíme, ale ještě je nějaký čas do voleb a není nejnutnější teď už uvažovat o koalici. Nejnutnější je teď opravdu, aby každý stopáku pracoval na příštích volbách. A děje se to? Jste spokojen s tím, jak každý stopáku, teď nemyslím třeba Markétu Pekarovou Adamovou, ale ty lidi za ní, jak fungují? No, musím říct, že se to začne přece jenom vylepšilo. Ještě to není perfektní, to netvrdím, ale přece jenom se to vylepšilo. Když to porovnáte s vedením pana Kalouska, tak to bylo jiné. Kalousek je nepostradatelný, je nejlepší řečník, který ve sněmovně dneska existuje. Po odchodu Klause Jičínskýho a popravdě řečeno i Ráta. Prostě ta úroveň není a on je dneska nejlepší řečník. Jak se prokázalo při té diskusi teď o novém rozpočtu a o deficitu, je nejkompetentnější, co se týče finančních a hospodářských otázek. Má ale na výhodu, to je pravda, že prostě lidi ho nemají příliš rádi. To je bohužel pravda. Částečně si to zavidí sám, protože lidi nechal cítit, je chytřejší než oni, což je, ale ty nejradí lidi. Ale z největší části to bylo pomluvy, které ho pronásleduje od té doby, co svého času pracoval po Luxe. Já si na to pamatuju, dědek starý, co jsem.
když by Lux předsedou lidovců, tak se Klaus a ODS obávali, že bude opravdu velká jejich konkurence. Hmm. A začali nejdřív pomlouvat Luxe. Pamatujete se to heslo Hat na tři hraci. Přitom by opravdu počestný východočeský sedlák. To on byl. To se vidí, když jsem ho navštívil, jako sousedé si ho vážejí. Hmm. To je nejlepší vysvědčení pro člověka, když ho vlastní sousedé uctívají. Tak a poněvadž teda byl Kalousek jeho hlavní zbrojnož, tak se svezl, vyhnalazla se ta Padáková aféra a jiný věc. Nikdy se nic neprokázali, ale pokazili mu pověst. To se podařilo. Vy jste řekl, že on si trochu, možná trochu pokazil sám tím, jak říkáte, je chytřejší než lidé a dává jim to trošku najevo. Někdy ano. Někdy ano. Zbytek je možná z vašeho pohledu trošku nefér, pomluvy a podobně, ale... Jsou to strašné pomluvy. Ale tím vy trpíte také. Když se vzpomenu na vaši kandidaturu prezidentskou z roku... Je to tak fuk. Vám je to fuk? A bylo vám to fuk tehdy, když jste prohrál s prezidentem taky. Zemanem? Já jsem se nedivil. Podívejte se. Já jsem v dětství zvyklý na to, že se na nás útočí. Hmm. To už bylo v 40. letech mnohem horší. Já si pamatuju, že jsme se sestrou vyšli z Volšilky. To bylo popravdě řečeno už po únoru na ulici. Naproti vedla nějaká učitelka třídu a na její pověd nás poplivali. To si pamatuju. A taky si pamatuju, že otec, který po té, co v květnu 45 vítězně osvobodil okres Mirotický a Mirovický to celý, pač už to dávno připravoval, tak byl všude oslavoval. Se 45-40 nebyla nějaká slavnost, svěcení zvonů, 28, cokoliv ke kraje, aniž by byl čestný host. No a začátkem roku 48 šli lidi na druhého stranu chodníku, aby ho nemuseli pozdravit. Takže já jsem na to zvyklý, rozumíte? Nechali vás poplivat, když jste byl dítě, kvůli tomu, že jste byl... Schwarzenberg. Šlechtická rodina. Jak si na tuhle tu dobu vzpomínáte? Co? Jak jste to tehdy cítil? Byl to zajímavý. Zajímavý? Já dodnes, mě to tehdy zajímalo, četl jsem noviny, dodnes vím ještě velkou část té Gottwaldovy vlády, kdo tam byl minister, sledoval jsem, pamatuju se, právě vidím, jak ještě po národní pochorovali milice v únoru, pamatuju si velmi dobře, protože to byl určující pro mě, když si zabili Jana Masaryka. Celý vývoj se dostal dobře pamatuju, ano. Zabili Jana Masaryka, což se teď znovu vyšetřuje, ta jeho sebevražda v úzovkách, nebo jak to bylo? Podívejte se, KGB je zkušená organizace. Provedli to tak, že se jim to dokovat než toupíme do moskevských archivů. Nikdy se to nedokáže. Ale já jsem byl v té koupelně, ze které prý vyskočil. Jan Masaryk byl spíše koupuletní pán a tam vylez z toho okna, to by opravdu tělocvik. Přičemž tedy několik metrů dál bylo okna, které bylo při pohodlně skočit. Ne. A co se našlo po jeho smrti v tom bohu, naznačuje jasně, že tam bylo násilí. Ty stopy, které tam byly. Kdo to udělal, nevíme do ne, ale že by zavřešil, o tom po mně není největší pochyba. Když se vrátím k tomu šlechtickému původu a k tomu plivání v uvozovkách, vy jste si to tedy svým způsobem nesl celý život. No samozřejmě. Že to přicházelo pořád a pořád a pak to přišlo i v tom roce 2013. No jo. Taky to bylo takové plivání na šlechtu svým způsobem. Podívejte, na to se člověk zvykne. Jsem na to zvyklý, mě to tolik nevadí. A nelitujete toho zpětně, protože pak se to tady muselo čekat nepochybně, že to přijde. Jestli toho nelitujete té kandidatury, protože nepochybně jste musel čekat, že tohleto plivání zase přijde. Ne, nelituji. Člověk nesmí nikdy utíkat před Bohem. To se nesmí dělat. Na druhou stranu, říkám si možná, kdyby tam byl někdo jiný,
než vy, s tou zátěží šlechtickou, řekněme v úvozovkách, která v Česku funguje, jak funguje, třeba by tehdy vyhrál? Ne. Nevěříte tomu? Já jsem mezi našimi kandidáty, jich bylo na začátku dost těch kandidátů. To je pravda. A víš, že jsem to nekladil. Já jsem věděl, popravdě řečeno, to se můžete zeptat mé rodiny, že to nevyhraju. Než ty výsledky byly zvěstovány, tak jsme šli do dobré hospody ve Vešovicích na oběd. A oni se mě ptali, jak vidíš ten výsledek. Když dosáhnu třetinu, budu spokojený, všechno nad tím je velký úspěch. Ne, protože jsem pocházel z velmi neoblíbené vlády, to nesmíte zapomenout. Nečasová vláda teda neměla valnou pověst. Měl jsem taky na rozdíl, dneska vím, odkud byli, ale méně prostředků než Zeman, který oplýval neohezinými prostředky. A věděl jsem, že prostě ten, jako zase nebyl by ideální kabinát, ale jsem docela slušný analytik v politici, obyčejně jsem měl pravdu. A podle mých výpočtů to vyhrání nebylo, ale bylo nutné bojovat. To o tom jsem byl pevně přesvědčen a dodnes. Musíte bojovat, když víte, že prohrajete někdy. To se nesmíte bát. A je to tak trošku teď i s tou opoziční prací proti Andreji Babišovi? Není to podobné svým způsobem? Já už ten boj nevedu, to vede právě Markéta, nebo Fiala, nebo kdokoliv. Já už jsem je druhé nebo třetí řadě, ale jsem přesvědčen, ano, v demokracii je opozice na nejvýš nutná. Není-li v demokracii opozice, tak ta demokracie stojí za hovno. Řeknu vám upřímně. Jak se po těch 7 letech díváte na prezidentství pana Zemana v současné době? Vy jste nedávno reagoval na ta jeho slova na americké ambasádě, kde pronesl to Black Lives Matter, čili ten slogan na černých životech záleží je rasismus, rasistický. Bohužel, já víc už nechci k tomu říct, se vyvíjel ještě hůř, než jsem se tehdy obával. Je zajisté velice inteligentní politik. Já znám dlouhá léta, je velice inteligentní. Ale já mám takový dojem, že což je u mnoha lidí, když stárou, že se ta jeho zlomyslnost a zlovůle silněji a silněji projevuje. Jak se chová jiným politikům, jak se někdy jeho výroky, prostě to je zbytečný, co dělá. A není to prostě jenom jiný názor? Třeba se dělám k tomu Black Lives Matter? Ne, jiný názor mám spoustu lidmi. To neznamená, jak se chovají ve svém úřadě. A samozřejmě mám spoustu lidí v této republice mají jiný názor než já a že si jich velice vážím. Což o to? Nejde o názor, jde o chování. Když bavíme o vašich názorech, možná hodnotách a myšlenkách obecně, máte pocit, že teď i v souvislosti s tou kandidaturou před 7 lety, ale možná teď o to víc, že v Česku rezonují? Že v Česku, že je občané Česka sdílejí, že jste, nebo jste v menšině spíš? To nevím. Asi jsem v menšině, ale dostatečně silná. Když se podívám na ohlasy, když na Facebooku nebo něco píšu, tam je spoustu hlasů. Mám dost příznivců, je dost lidí, kteří se mnou souhlasí. Samozřejmě taky spousta, kteří nesouhlasí a nadávají mi. A to pak politice patří. To vám nevadí. Jak říkáte, na to jste si zvykl. Ano. A už dávno. To je, jak znám, žili jsme 41 let v Rakousku. A jako teda student v Rakousku jsem se začal míchat i tam do politiky. Máš, to je takové dědičné zatížení politikaření. A prostě jeden hrápolý providentní pán ve Vídni na mě tvrdě zaútočil. Já jsem se divil a tak. Otec se na mě podíval a říkal, poslouchej, když jsme tě nechali studovat lesnictví. Říkal, ano.
No a tam vás neučili, že když nějaký strom vyčnívá v lese, tak do něj uhodí blesk. Pamatuj si, buď skloníš hlavu a máš pokoj, nebo budeš spůhnej, tak dostaneš přes kebuly. To si nesmíš nikdy dívit. A to poučení mého otce bylo správné. To vyčnívání se nevyplatí v uvozovkách i dnes možná. Nebo si postavit proti proudu. Jak se z vašeho pohledu, možná v souvislosti s tou situací, ve které jsme teď, o které jsme mluvili, posunuje Česko politicky? Třeba možná vztahu k demokracii, který jste sám zmínil před chvíli. Já vám něco řeknu. Pořád se nám, to je dle mého názoru, největší problém této země, že ještě nemáme opravdu vyvinutý a zdravý vztah k právu. Ten právní stát u nás má velké mezery, to musíte jenom číst denně noviny a zjistíte. Tedy to je, myslím, největší naše chyba mezery. Je to sice vysvětlitelný, poněvadž 51 let jsme žili v permanentní stavu bezpráví, což o to, ale bohužel to u nás stačí. Nemáme vztah k právu. A či je to chyba? Je to chyba, říkáte, právní stát ne úplně funguje ideálně, je to chyba nemáme, justice? Nemáme nebo stav k právu. Jako, pořád ještě. Je to chyba lidí? Je to chyba Čechů? Ano, ale vývojem těch posledních 50 let. Nejdřív byl protektorát, pak byli komunisté. A mezi tím taky stálo, rovno to měl Zeman pravdu. To znáte ten špoch. Když byl ještě poslanec Národního shromáždění, někdo se ho zeptal, kdy začala totalita u nás. A on se na něho podíval. To je přece jasný. Vyhnáním sudeťáků. Tedy i hned po válce. Ne, bezpráví u nás, to řekl Zeman. To je zaznamenáno. My nemáme vztah k právu a řekněme taky, jak se u nás táhlo odškodění židovských rodin, tak koho mohli, toho jsme vyloučili. Ne, právo je u nás ještě slabá stránka. A od toho se odvozuje spousta jiných věcí. Prostě je rozdíl u nás po vztahu k právu, například ve srovnání ke Švýcarsku nebo Holandsku. Mění se i naše postavení v Evropě? No jistě. Pojďme se sami vylučujeme tím, že často jsme, jak Angličané říkají, Mary, Mary, all contrary, ať je to upřijímání uprchlíků, nebo teď, když se diskutuje o rozpočtu, vždycky tady žveme bez nás, my ne a tak dále. Prostě pořád ještě snažíme se o sobeckou politiku brát to jo a dávat ne. Je to i o solidaritě a možná o přijetí eura, o větším zapojení do evropských otázek. No, podívejte se, euro pro mě není ideologická otázka. Pro spousta lidí, jak protivenství, tak preferování eura, je spíše ideologická. Je to opravdu pragmatická otázka. Asi by bylo lepší, kdybychom přijeli euro, aspoň náš průmysl tak tvrdí, ale není to pro mě věrouka. Pan premiér Babiš mluví směrem k evropským institucím v poslední době poměrně ostře, hlavně směrem k té rezoluci, která odsuzovala jeho střet zájmů. Vláda proti tomu vydala jakési oponentní stanovisko. Vy jste TOP 09, stojí za výzvou ne mým jménem, která se distancuje od pozice vlády k téhleté rezoluci. No tuši. Není na Evropě kečiny. Není úkol vlády tady jednoho byť prominentního občana pouze hájit. I v tom se tady má hledat spravedlnost. Nikoliv 100% podporovat místního miliardáře. Nemůže mít vláda a premiér pravdu, že Evropský parlament vyvíjí nějaký tlak na českou justici a že se vměšuje do českých otázek, no, což mu nepřijde. Co to znamená vněšuje? My jsme součást Evropské unie.
Evropský parlament je taky náš parlament. To bychom si měli dneska uvědomit. Hmm. Tady vždycky dělají, jako by evropské instituce by něco jiného než Česká republika. Hmm. My jsme součást Evropské unie, jsou to naše instituce a tudíž taky se o naše věci starají. Hmm. Když pan premiér tedy mluví ostře a jakoby se trošku vymezuje, co tím říká? Má tohle podle vás reálný dopad na naše vztahy, na naši budoucnost Evropské unii? Samozřejmě. Když se chováme ve své politice tak sobecky, jak si chováme, nejsme připraveni opravdu pomáhat. Někdy něco slibujeme, pak se to bez toho nedodrží, jako v Sýrii a tak dále. Ne, tak prostě lidi se dívají na Česká republika, k čemu je. Na rozdíl jiných států, to je tady velkorysí. My jsme se ještě nenaučili, nejenom v soukromém životě, tak i v politickém životě nemůžete žít jako naprostý sobec. Hmm. A tady se toto názor posaduje. A není problém, že tohle řadě lidem nevadí a možná jim to spíš konvenuje? Možná. Tím to nebude lepším. Takže co to znamená? Jestli bychom se měli polepšit. Sami se popadnout za nos a přemýšlet o tom, co děláme. Hmm. Jak by se měla z vašeho pohledu vláda postavit k Číně a k té situaci tam v Hongkongu a podobně? Podívejte se. Začal popravdě řečeno pan prezident, který opravdu Číně podlézal. Měl tam to iluze, že to bude mít velké hospodářské výhody pro Českou republiky. Což se prokázalo, byla pouhá iluze. Číňané jsou tvrdí obchodníci. A zase jaký politický postoj zdejší politice takva pro ně nezajímá. Samozřejmě, když prezident je furt chválí, tak ho pozvou a to všechno. Ale prostě to pořezání bylo poněkud nedůstojné. A byla iluze, že by to mělo velké hospodářské výhody. Když se podíval na čísla, ne. Jak si vysvětlujete ten postoj pana prezidenta a možná i dalších politiků, třeba ministra vnitra Jana Hamáčka, který často hájí čínskou pozici a postup vlády a dalších? Samozřejmě politici, kteří do jisté míry jsou závislí na prezidentovi a jeho postojích, jsou v tom velice opatrní. A moje matka byla velmi moudrá žena. A zažila celý 20. století. Když jí bylo 9 let, byla ještě představena císaři Františku Josefovi, znala Churchilla, znala Jana Masaryka, znala většinu evropských politiků meziválečné doby, Francii, Anglii, Rakouska a tady. A ona byla proti tomu, vyšel do politik. A když zjistila, že to asi nemůže zabránit, tak mi několikrát opakoval. Já jsem to 20. století viděla. Ona seznámila se taky potom, jak s gestapem, tak se státní bezpečností. Největší zločiny a největší blbosti se nedělají kvůli sexu, penězům, vždy ješitnosti. Vždy z ješitnosti. No a ješitný individem vyhovuju, jsou jako velká státní návštěva přijímána od druhého nejmocnějšího člověka ve světě, prezidenta Čínské republiky, když mu tam podmázají vrát. To je lidský, ale není to velmi rozumný politický postoj. Vy jste vyzval českou vládu, nebo českou stranu, český stát, aby přijal, nebo aby nabídl azyl hongkongským občanům, kteří tam trpí nějakým útlakem. No a jak? Když už začíná to zavírání, ten nový zákon, který v Pekingu prohlasovali, to je opravdu zrušení toho zvláštního postavu Hongkongu. A budou všichni, kteří jsou v opozici, zavírat. Máte na to nějakou reakci? Věříte tomu, že třeba vláda, stát, ministerstvo zahraničí prostě ten azyl někomu nabídne, že někdo přijde? Obávám se, že ne. Ale myslím, že naše povinnost jako demokratická země, která zažila svého času obdobné věci jako dneska Hongkong, aby se tady vyjadřili solidaritu.
Mimo toho by to byl velký sobecký počin, znáš. Protože Hongkongané jsou komobyčejně dobrý, pilní, nejlepší obchodníci. Kdyby tady 1000 lidí z Hongkongu přišlo, tak by rozhýbali tady hospodářství. O tom jsem přesvědčen. Já jsem svého času několikrát v Hongkongu byl. Myslíte, že by byly pro nás, tahle migrace v uvozovkách by pro nás podle vás byla přínosná? Velice. Jako řekněme, byla přínosná koncem 30. 40. let židovská emigrace do Ameriky. Když se podívat, co to způsobilo ve vědě, v hospodářství, ve výzkumu. Bavili jsme se o té politické budoucnosti. Vy jste řekl, že už de facto žádnou nemáte, že skončí vám mandát a skončíte. Čili další kandidatura na prezidenta je asi vyloučená, protože asi by dopadla podobně jako ta minulá, nepochybně. Nicméně. Ne kvůli tomu. Myslím, že musí dávat pozor na svůj věk. A máme ty varovné příklady z českých dějin, když svého času vlastně proti jeho vůli zvolili Masaryka prezidentem, tak po nějakém čase byl skutečně neschopný svůj úřad vykonávat a odstoupit. To stejně se stalo prezidentu Háchovi. Já bych nechtěl, abych byl další příklad. Děje se to teď i panu prezidentu Zemanovi, někteří lidé o tom tak mluví. Prosím? Děje se to teď i panu prezidentu Zemanovi, někteří lidé o tom tak mluví. To, ať mluví. Já se na to mluvení nepodílím. Děláte dobře. Kdo by podle vás měl být tím dalším prezidentem z vašeho pohledu? Kdo by byl ideální kandidát pro vás? Ještě nikoho nevidím, který bych viděl. Jako snad to bude se o to usilovat Babiš. Myslím, zdravou šanci, dokonce i proti by v němu vyměl Středula, ale kdo by ještě kandidoval, ještě nevím. Vy nevidíte nikoho, kdo by byl pro vás třeba dobrým kandidátem? Ideální. Ne, ještě se dívám, zase někdo objeví. A není to varující? Ono to není tak daleko, že tady není ta osobnost, která by pro vás, pro ty vaše hodnoty a myšlenky byla třeba odpovídající? Ne, tady nám spoustu lidí chybí v různých pozicích. Tak snad se najdou. Ale víte co, komu někdo řekl. Myslím, že si pán Bůh řekl, poslal jsem vám 20. století dva nejlepší prezidenty světa. Tomáše Garrigua Masaryka, Václava Havla. A co jste to udělali? Teď si račte vyzkoušet něco jiného. Pan Havel byl podle vás nejlepší prezident světa? Výborný. On nás zase uvedl na světovou scénu. Tedy si pamatuju na návštěvu teda ve Washingtonu. Kongres, tedy Senát, je domrbe, 20 minut stojí mu tleskali. Když se podívám, jaký měl vliv, z toho jsem ještě já měl výhody, když jsem minister zahraničí. Jo, vy jste spolupracoval s Havlem, když jsem řekl ano, tak to byla úplně jiná pozice. Ne, Havel měl jako každý člověk své chyby, já jeho chyby taky znám, ale že by listopad a vůbec vývoj potom, kdyby byl jiný prezident, poběhl úplně jinak, o tom jsem přesvědčený. Ne, on byl mimořádný člověk, ale jak říkám, u nás to nedoceníme. Když Masaryk zemřel v roce 1937, tak jsme samý skuteční články, všichni věrní zůstaneme a tak dále. A nebyl celý rok, zřídili jsme druhou republiku, kde jsme plivali na Masaryka se všemi synami. A to se stalo Havlovi taky. Tak uvidíme, kdo tyhle dva pány... Naše vděčnost je poněkud omezená. Uvidíme, kdo tyhle dva pány v té funkci nahradí a bude následovat. Děkuji moc za rozhovor. Rád to se stalo.